Bye.
Dobrá, Dury, Necky, to je mi ale popletená pohádka. Moc, hadr, cucky, nepřejte si mě, jestli já se rozčílím. Tak pěkně o začátku. Nezběrná pohádka. Na samém konci Syslova stála chaloupka z Níka Bárty. Narodil se jej syn Honza. A jakož to tak pohádce bývá, objevily se u jeho kolébky tři sudičky. Za tu jeho lakomost. A jednou určitě odnese čert. Kde jsi? A to se jí stalo. Bylo hodně šero, když žlutý ven vysal čerta Belzebuba do Syslova. Belzebub se snesl na drakoncovo stavení. Tu dobu se právě starý hrabal hádal za to o pár haléřů, který vyložil, protože v něj celý den pilně pracoval. Aby se v ní pařilo a peklo. A tak Honza musel zůstat v pekle. Zpráva o jeho zmizení se rychle šířila, dokonce až panu králi. Máňo, Máňo, to se přece na královskou dceru nesluší, aby lezla po plotech na ovoce a na lusky do cizích zahrad. Jak pak by to vypadalo, kdyby za toho přišel princ a ty by lezla přes plot? A maminko a tatínko, já si stejně vezmu jen takového, který umí vylézt až do vršku jabloně. Já snad only. Toto jede motor jako kočka, přede v lese rostou houby. Auto na ně troubí. A to jsi vylezl? Až tam nahoru sám? Tak to by Franta kůdanů nesměl. Ale klidně si troufnu i na šaty pro dospělé. Protáhne se úškem jedy a už se můžeš jít. Pondělky a úteky, nudně šli den po dní. Teď si šijem šatečky, prý jsou velmi modní. Středy, čtvrtky, soboty, líně se jen vlekli, teď si šle i kalhoty, šijem jako steklí. Pod kotlinku oheň hučí v stekle, aby se v ní vařilo a peklo. Neznámou osud rozdal snad svou šťastnou kartu, princeznu si budu brát. Já Honzu Bártu. Děvčata se mají vdát, kluci se žení. Když má člověk hodně rád, tak na to není důvod. Na tisíc dní na dlaní, nebo možná ještě víc. Jednou se skouli rovnou, příjem král s královnou. Honza jak se mě teče, dim dam dom. S princeznou žil do sta let, dim dam dom. Dobře jedl, dobře pil, dina dina dom. A ten zvon to všechno vyzvonil. Yeah.
svítí a zebe, všech budeš blízko nás, my blízko tebe.